Čau ty lidi, já jsem Zidan. Já jsem Mlátička. A dneska tady máme challenge. Chappi Bunny. No. Nám včera v uvítacím videu říkali. Tak ta challenge spočívá v tom, že si musíme co nejvíc marshmallowů nacpat do pusy a po každém marshmallowu musíme říct Chappi Bunny. No určitě znáte, točilo to dost let's playerů. Určitě Hogi, točil to, ne, T-Twix to netočilo, točil to Steak, to točil, no tak asi jdem na to. Točil, nevím. Tak mám začít naplnit? No. Tak, položím. Mám to říct. Chappi Bunny. Jo, jinak kameraman David, tak jistě znáte. Chappi Bunny. Chappi Bunny. Chappi Bunny. Chappi Bunny. Třetí. Chappi Bunny. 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 A Zidan? Chappi Bunny. Jste čašci. Chappi Bunny. Ještě pojď. Takže Zidan končí. Une. Mátička vyhrál, ale ještě zkusí. A přiblížím. Chappi Bunny. Ještě jednu. Já stojím na veništi, Joši. Chappi Bunny. Pěkný. Tak. To už je asi Chappi Bunny. 11. kolo, takže Tak já nechám, aby to snědlo. Co? Kasi čau. Tohle byla challenge a řekl bych, že se nám to povedlo, jak jsem vyhrál, že jo. A asi ještě dneska natočíme video, či taky musíte znát. Si strčíme trubku do kalhot takhle, čelo to T-Twix a dáme si míček a musíme se trefit do toho. Takže určitě to se dneska ještě natočíme. Zidan furt to nežer. No tak čau. čus.